Online networking jsme spustili v březnu 2020 díky covidu. Musím říct díky covidu, protože jinak by nás to nenapadlo, ani bychom netušili, že to může mít takovou sílu. Setkávají se tam Češi a Slováci, sedící úplně kdekoliv. Ve skupině 20 lidí jsme třeba z 15 různých měst a ze 4 států. Nejsou to cizinci, jsou to Češi a slováci, kteří ale bydlí nebo cestují různě. A výhodou onlineu je nejenom to, že se můžete připojit třeba z dovolené, ale třeba to, že se cítíte třeba nachlazení a normálně byste na akci nešli, anebo chcete být na půl v teplákách doma ve své pohodě nebo v kanceláři a tady můžete. A proto vám si říct za nás, my ve Smart Networku jsme se rozhodli online networking zařadit do stabilního produktu a budeme je dělat trvale. Jenom záleží, jestli jednou měsíčně nebo jednou za dva měsíce, podle toho, jaký bude zájem. Takže hlaste se včas, určitě budou probíhat akce jak růžové, tak zelené. Budeme se na vás moc těšit.